Bilance 1 s vámi za 8 minut bude 8. Žijeme hezké úterní ráno s datem 8. března. Ano, a dneska se těšíme, bohužel tady ne po 8, ale po 9. na našeho dnešního hosta, protože dorazí Leoš Stránský. To je jeden z našich nejlepších českých kaskadérů. A je to rozhovor, na který já osobně se velmi, velmi těším. Já vím, že ty pokutuješ. Když jsi nebezpečný, ty vole. Jako kaskadérství. Jsi chtěla dělat kaskadérství, protože když už jsme tady kdysi dávno měli tu nejlepší českou kaskadérku, ano, ano. Tak vím, že se ti to hodně líbilo. Psal jsi to znatky a já si to pamatuju. Myslím, že představit, že někde jako skáče vůbec Titaniku do moře? Můžu si to představit právě.